Dřevostavba, moderní bydlení, Květná u Poličky. Tato 3 slova charakterizují krásnou nemovitost, která hledá nového majitele. Skolaudovaná byla v listopadu minulého roku, tudíž je cítit novotou, kterou si zamilujete. Podlahová plocha je téměř 100 metrů čtverečních a plocha zahrady dalších více jak 1000 metrů čtverečních. Srdce každé nemovitosti je za mě kuchyň a v této se vám bude vařit jedna báseň. Navazuje na jídelnu a slunný obývací pokoj. Výhodou je určitě možnost využít sprchový kout i vanu v útulné koupelně. Díky komínu je zde i příprava na krbová kamna. Je jen na vás, jak využijete 3 světlé pokoje. Ložnice, pracovna, dětský pokoj. Další velkou výhodou u této nemovitosti je možnost převést hypotéku s výhodným úrokem. Zahrada je ideální místo pro relaxaci, zahradničení nebo hry s dětmi. Květná leží pouze 6 kilometrů od Svitav, 9 kilometrů od Poličky a 20 od Litomyšla. Staňte se majitelem této krásné nemovitosti, která kombinuje moderní bydlení a kouzlo života na vesnici.